Hned po oznámení kandidatury jsem se vydal do terénu a tentokrát do Ústeckého kraje. A navštívil jsem tam pro naši generaci legendární firmu Český porcelán. Ano, to je Cibulák. Cibulák, toto je Cibulák. Tady mám, tady je brand Zwiebel Muster. A co je zajímavé, je, že je to všechno asijské motivy a tohle, co vypadá jako cibule, není cibule, ale je to granátové jabko. Ale chci hlavně mluvit o tom, že tahle firma bojuje o přežití. Je tam 200 zaměstnanců. Skvělý, seriózní management. Vyvážejí do celého světa. A samozřejmě mají obrovský problém s cenami plynu a cenami energie. Proto jsem pro naši vládu koupil symbolicky tyhle hodiny, tady je 5 minut po 12. Protože bohužel naše vláda zaspala. Zaspala a de facto ta její pomoc tento rok pro občany a pro firmy je téměř nulová. Jedině, co udělala vláda, je, že od 1. října tohoto roku odpustí poplatek za obnovitelné zdroje, to je směšných 590 Kč na megawatt, je to asi 2% nákladu na energie a hlavně to dělá pozdě. Ty firmy potřebují pomoci v tomhle roce. Příští rok už to vypadá tak, že ceny energie budou nižší, ale v tomhle roce vlastně vláda vůbec nepomohla. Slibovala energeticky úsporný tarif, ano, pro lidi to znamená nějakých směšných 2,5 tisíce až 4 tisíc korun. A slibovala zastropování, tak údajně teď nějaké zálivo zastropování, ale všeobecně, celkově, i když pan premiér říkal, že nenechá nikoho padnout, tak ten dopad na firmy je strašně negativní a budou propouštět. Ty firmy budou propouštět, aby bylo dobré, kdyby skutečně se vláda o to zajímala a vůbec pochopila, protože to vypadá, že v té vládě nikdo nikdy nepodnikal, že nerozumí, co je to podnikat, nerozumí tomu, co je to zaměstnávat, nerozumí tomu, co je dávat lidem každý měsíc výplatu. To není stát, že je to automatika. Nerozumí exportu. V podstatě se chová strašně asociálně a lidem de facto nepomohla.